Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 56, na dolní žlutý rámeček, který je nadepsán jednotky hmotnosti. Čtu gram, dekagram, kilogram, tuna. Takže je to takový přehled, který si blíže popíšeme zde na videu. Takže jednotky hmotnosti. Začneme jakou jednotkou hmotnosti? Prstýnek vážíme, začínáme gramem. Takže malá váha, malý předmět, ne spíš malý, ale lehký předmět vážící 3 gramy. Takže ty nejlehčí předměty, většinou malé, vyjadřujeme jejich hmotnost v gramech. Budeme pokračovat dál. Tady už velká váha v prodejně, a tady čtu dekagramy čili tady vážíme nějaká kolečka salámu, čili nějakou potravinu, ale tady dekagramy, gramy tam byly značka G, jednotky, ale tady, je, tady jsou dvě, dák a dkg, jak se v tom má vyznat, co je na co, jo já už si vzpomínám, tady v Čechách většinou používáme dkg, ale když se dostanete za hranice naší republiky, tak tam se používá jako zkratka jednotky dekagram dak. Takže když budete používat dkg, nic se neděje, je to v pořádku, všichni jsme na to zvyklí, ale v matiskově matematice se bude používat D -A -G, dag tak, jak se používá po celém světě. Tak a kolik dekagramů váží tento salám? 15 dekagramů. Jdeme na další jednotku. Větší váha, větší nákup, kilogramy. Takže tento sáček váží 2 kilogramy. Takže to je ještě větší jednotka hmotnosti. Kilogram značíme KG. No a co dál? To je už pořádná váha a na ní nákladní automobil. A tady už používáme jednotky TUNA. Tento nákladní automobil, kamion, je Těžký váží má hmotnost 18 tun. Takže to už je pořádně těžké auto. A teď tady je závěrečný přehled: takže přehled těch jednotek. Gramy, velice lehké předměty, dekagramy to už vážíme. Tady potraviny, ještě větší předměty nebo nákup na kilogramy. No a když je něco hodně těžké, tak to vyjadřujeme v tunách. Jdeme se podívat na další cvičení, na cvičení dvě. Přečteme si jeho zadání. Rozhodněte, v jakých jednotkách hmotností bychom obvykle vážili. No to bude zajímavé. Člověka. No tak to, když se postavíme na váhu, tak ta nám ukazuje, kolik kilogramů vážíme. Šperk. No šperky malé, lehké, tady v gramech. List papíru. Ne balík papíru, ale list papíru. To je velice lehká záležitost. To bych vážil taky v gramech. Ale traktor, tak to teda ne. To je jak ten náklaďák. Tuny. Nakrájený salám. Ten byl v tom videu, čili dekagramy. A kamion, ten byl na tom videu také, čili tuny. Tuška. No, a ta je hodně lehká. To by stačili gramy. Sáček bombónů. No, tak jak, který je velký, ale většinou tam vzadu je napsáno něco o gramech. Podívejte se, myslím si, že gramy. Školní aktovka, gramy, no to, to by bylo hodně lehké. Dekagramy, kdyby tak, většinou, když ji dáme na váhu, tak to ukazuje několik kilogramů. Jo, kdyby to byly jenom dekagramy. Jídlo výdelně, no, gramy, to byste se moc nenajedli. Dekagramy to by bylo tak akorát. Kilogramy to by bylo moc, no a tu na to ne. To je pro celou jídelní. Tak vrátím se k těm dekagramům. Učebnice, no, aby to bylo jenom v gramech uváděno, to by bylo velké číslo, ale spíš ty dekagramy, kilogramy to by bylo moc. No ale pytel brambor, tak to. 50 kilový, 30 kilový pytel brambor, to je v kilogramech. No, podíváme se na řešení. Jo, tady si můžeme vybrat nakrájený salám. Gramy, no když kupujeme méně, dekagramy, když kupujeme více, školní aktovka, no kdyby to mohly být ty dekagramy. Jídlo, no, v gramech, no, něčeho třeba méně sníme. Učebnice, taky může být nějaká lehčí. Dobře, takže tady jsme si ukázali, kde a jak obvykle používáme, jaké jednotky, a vy si to můžete klidně někdy v praxi zkusit.